Na tento povel potřebujete pamlsky a klikr. Povel sedni se učí asi 10 minut s přestávkami. Ruku odsunete směrem vpřed za hlavu psa a tím by si měl pes sednout. Takže opakujeme. Psa navedeme, aby si stoupnul. Takže ruku směrem vpřed za hlavu psa. Jestli máte klikr, tak klikněte a hned následuje pamlsek. Povel několikrát dokola zopakujte. Když to pes pochopí, tak můžete přidat povel. Je jedno, jaký povel to bude, jestli sedni, hačí, ale aby byl pořád stejný. Sedni. Pojď sem. Sedni. Takže tohle bylo asi všechno od dneška a jestli se vám to líbilo, tak dolů do komentů napište další cvik.